dává. Dáš, tak vás zahraje nějaký takový. A já bych se, já se jmenuje, chtěl jsem být rymou. Takže skvěle, kluci. Prosím vás, 3,5 hodiny pauza, bo to naladí a bude se hrát dál, jo. Ale opravdu, už je to 3 hodiny a 29 minut, což je pozitivní. Ty vole, no dobrý, já to mrdám, to nefunguje.
jste super. Díky za pozvání. Díky, ale jsme na 3,42, ale se dáme. Tak jdem. Já už mám zakázáno. A děkujem, jste super, čau. Zakázáno. Takže vám zakazuju hrát, jako jo. Hrajte ty vole. No prdele, vole. Všichni se zakázáno, vole. Ti řekl, skoč dvokrát, ty skočíš. Asi ne, že jo. Neskočíš dvokrát, jo. To mě mrzí.